Ahoj všichni, já vás tam u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes tady pro vás mám nápady na dárky. Mám jich 100, tak snad vám poradím. Začneme s make-upem a první je Makeup by Mario paleta a je to ta nude. Já ji používám furt a má tam všechny ty nude barvy, všechno, co potřebuješ na každodenní stíny. Next jsou tady ty krémy od Erborian, to můžete sehnat v Sephoře, možná je v Douglasu, já nevím, ale v Sephoře určitě. To je korejská make-up značka nebo skincare. Ty jejich krémy je hezky dáte a oni se hnědnou. A je to super. Prostě to dáte. A je to jako foundation, ale je to hrozně light. Já mám oba. Ten první je Sister Rudy, jak prase, jako já. A to zelený. A potom tam je ten CC krém, který se hnědne. Akorát, jestli jste hrozně bílí, tak ten CC krém se hnědne až moc. Next je Contour Stick od Makeup by Mario. Já tady budu doporučovat moje nejoblíbenější makeup produkty. A to je určitě můj nejoblíbenější Contour Stick. Teď to mám na sobě. Tak jste vidět. Je to fakt super. Next je Charlotte Tilbury Flawless Filter. On to není foundation, to se spletla jednou. Je to jakože primer a ono z toho hrozně leskne. Ale já to používám jako foundation, protože je takový hrozně lehký a nechci to full coverage matte foundation. To není ono, jestli hledáte. Potom tady mám Charlotte Tilbury Wands. Je tam buď ten highlight, ten contour a ten blush. Já jsem zkoušela všechny a upřímně můj nejoblíbenější ten blush, protože on je takový jemný. Záleží, jaký odstín chcete, ale já nechci být hrozně ruda. A on z toho hrozně hezky leskne. A radši si nekupujte ten matte blush, musíte koupit ten glowgasm, to je o hodně lepší. A jinak jako set, tady ty tři, to by byl ideální dárek k Vánocům. Jestli chcete nějaký blush, který fakt hodně barví, tak je to Rare Beauty. To používá moje mamka, já jsem si to v životě na sebe nedávala, protože pak bych byla až moc ruda. Ale je to super. A Rare Beauty Highlighter, ten jsem zkoušela a hrozně hezky z toho laskne. Tady to je můj nejoblíbenější pudr od Huda Beauty. Já to tady mám v shade Cherry Blossom. Záleží na tom, co máte za odstín pleti. Tady jsem vybrala ten bílý, protože podle mě to se hodí na všechno. Next jsou Cloud Pink od Glossier a ono jsou blushes, růžinka. Jak jsem řekla? Růženka? Ne, růženka. Tvářenka. Růženka. Ono to jsou tvářenky a podle toho, jaký odstín si vyberete, tak potom to bude víc vidět samozřejmě. Ale já mám takový hrozně světlej a on to vypadá fakt hrozně přirozeně hezký. A moje mamka má takový fuchsia a je to dost pigmentovaný. Moje nejoblíbenější řasenka Kylash. Ono to dá volume a je super. Je to od Kylie Jenner. A jinak tady mám taky Kylie Lip Kits, což je tuška na rty a k tomu rtěnka se štítečkem. A lidi, tady to vydrží celý den, jako já si to fakt dám na tu pusu v 9 hodin večer a ty jo, do 2 do rána to tam je, jako můžete pít, můžete jíst, všechno, prostě to nejde pryč. Je to nejlepší matte lip liner a rtěnka. Next je Dior Highlight paleta. Já osobně mám tu růžovou, ale tady to je ta klasická. Upřímně asi bych radši si koupila tu klasickou, kdybych mohla. Ups. Tady to je můj nejoblíbenější produkt na rty a je to Dior Lip Glow. Je to jako balzam, když si to dáváte, ale já to mám teď na sobě, to vypadá úplně taková rtěnka, která se leskne. Je to super. Já mám odstín 12. Tady to je moje nejoblíbenější tuška na rty a je to Charlotte Tilbury Pillow Talk, to taky mám teď na sobě. Je takový hodně přirozený a můžete si dát jenom lesk a vypadá to super. A k tomu je i rtěnka, kterou taky mám. A je to hrozně dobrý, akorát ten Kylie ti vydrží díl. Next jsou ty bronzing drops, highlight drops, blush drops od Drunk Elephant. Já jsem zkoušela všechny a všechny jsou super. Ty blush drops se mi hrozně líbí, všechno z toho hrozně hezky leskne a je to hezký na base. Lala Retro Whipped Cream od Drunk Elephant. Je to takový hrozně drahý krém, ale já dostávám PR od Drunk Elephant, takže to mám zadarmo. A ono to udělá váš make-up base hrozně pěkný. Úplně to všechno hrozně hezky dá, ten foundation a tak, rozmaže se to a je to super. Ale já to nepoužívám každý den, protože mám dost citlivou pleť a myslím si, že to je až moc. Ale třeba jestli máte starší sestřenici nebo tetu, který baví skincare a je tak 20-30, tak bych to doporučila. Jako záleží, co máte za pleť. Štětce na make-up. Já miluju make-up. A upřímně nikdy nemůžeš mít dost.
a jestli jsou fakt kvalitní, tak to hraje hodně velkou roli. Dior Maximizer, takový ten primer na ty řasy, to se dává pod řasenku a ono ti to dá hrozně moc volume, prodlouží ty řasy. A je to super. Tady to jste určitě viděli na TikTok, a je to ten Brazilian Bum Bum Cream. Já mám ten oranžový, ten voní tak hezky, úplně wow. Pokaždý, co to mám na sobě, tak všichni, oh my god, ty voníš prostě nádherně a já Brazilian Bum Bum. Mají i nějaký tyrkysové, ty růžové, ale to upřímně nevoní tak hezky. Jako to je můj názor. K tomu můžete koupit ten spray. Oni mají momentálně i sety v Sephoře, ten Brazilian Bum Bum. Je to dost zlevněný, takže jestli to najdete, to je super nápad na dárek. Potom tady ta Glossier taštička na make-up, super jakmile cestujete. Nebo můžete koupit normální nějakou sítičkama, jako záleží, jako na ten Glossier se mi líbí. Tady ten župan od Victoria's Secret, takový ten klasický s těma proužkama, ten je tak super, já ho úplně zbožňuji, já bych ho tak chtěla. Ale hlavně ten vintage, jakože ten 2000 s těma křídlama. To je wow. Potom tady mám silk pyžamo a normální pyžamo, to je taky super dárek. Třeba mamce hodně kupují pyžama k Vánocu. Třeba k tomu můžete dát nějakou masku na obličej nebo pantofle. Tady mám tady ty ze smiley face a můžete to nějak zkombinovat, jestli nechcete dát jenom pyžamo. Záleží, co to je za pyžamo, samozřejmě. Tady to je desk organizer, jestli máte nějakou kamarádku nebo sourozence, který hrozně ráda organizuje všechno, tak určitě něco na to. Fixky na kaligrafii, já jich mám 150 000, nevím, hrozně moc a oni jsou fakt super a jakmile se nudíte ve třídě, tak můžete hezky to psát tam a dost mě to motivuje. Další je tady ten kryt na MacBook nebo na laptop, může být tady ten růžový, lidi, já viděla na TikToku takový, který se třpití a vypadá to nádherně, jenom měla na stříbrný MacBooku, wow. Puffer case, tady ten jste určitě viděli na TikToku. Nějaký kryt, ale na telefon, tady ten se mi líbí. Airpody, tady to jsou takový dražší dárky. Já vždycky chtěla Airpody, ale nebyla jsem jako, mami, já chci Airpody. Neměla jsem takovou obsesi, že potřebuju, když všichni kupovali. Ale oni jsou tak super. Já nedokážu žít bez těch Airpodů, já je mám 24 hodin v tom uchu, mám to životě neslyším, nikoho nikdy neslyším. Jsem v mojem světu a poslouchám moji hudbu, můj podcast a je to nejlepší věc. A já mám ty pros, který mají ten noise cancellation feature a miluju. Jako kdybych mohla mít tři věci, s kterými můžu žít celý život, tak bych si bez srandy vybral ty AirPods jako jednu z nich. Další drahý dárek je iPad Pro s tou tuškou, třeba jestli někdo ráda kreslí, tak je to super dárek a chcete mu udělat fakt velkou radost. Třeba jestli nějaký rodičku kouká na tento video, tak jestli fakt chcete koupit nějaký obrovský dárek, tak je to super nápad. Potom tady mám gumičky, mě se líbí ten kontrast, ale třeba k tomu pyžamu taky můžete přidat nějaký gumičky. A tady mám nějaký moje nejoblíbenější boty. Mám tu Uggs Tasma, Uggs pantofle nebo normální Uggs. Jakýkoliv holce si koupíte Uggs, tak je reálně nesundá z těch nohou celou zimu, ale já nevím, jestli může, když sněží, je nesmíš mít veď. Máš speciální spray? Jo. Tak kupte speciální spray, jestli sněží, ale já si reálně celou zimu z té nohy nesundám, jsou to jak bačkory, nejpohodlnější věc na světě. Jo, potom tady mám nějaký adidasky. Černý Adidas Samba, bílý Adidas Samba. Jsou super, hodí se ke všemu a kupte je, určitě doporučuji. Jestli máte nějakou kamarádku, nebo nevím, jestli vy hodně paříte, tak si můžete říct o knee-high boots. Ono to je o hodně pohodlnější, když jdeš na nějakou party si vzít ty knee-high boots s tím podpatkem, nebo s takovou platformou, než normální podpatky. Ono to je o hodně pohodlnější a vydržím v tom celý večer, jinak v těch podpatkách. Jako záleží, co máte za podpatky, ale je to větší problém. Jo, potom tady mám ještě Adidas Campus. Ty jsou takový ty tlustý, já mám to vypadá hrozně hustý, já mám béžový. A třeba bych chtěla nějakou fun barvu na léto. A mám tu i Adidas Gazelle, nebo to je Gazelle, ne? Jo. Já mám vlastně zelený a takový ty fun barvy jsou super. Jeany. Já chtěla doporučit jeany z Urban Outfitters, Brandy Melville a Subdued. Hodně často se mě ptáte, odkud mám jeany, takže tady ty značky určitě doporučuji. Jo, a ze Shinu mám nějaký hrozně dobrý. Tady ten svetr, všichni se mě ptají, já ho mám v růžový. A všichni se mě ptají, odkud to je, je to Subdued, takže nějaký oblečení třeba ze Subdued nebo Brandy Melville, tak se bude líbit jakýkoliv holce. Jako jestli máte podmý styl jako já.
a nějaký sweater z American Vintage, oni jsou fakt kvalitní, jsou hrozně, jako ne šíleně drahý, ale jsou dost drahý. A určitě se to bude líbit třeba mamce mi takovej hrozně nějaký kvalitní sweater. I myslím si holkám mým věku. Brandy Melville tepláky. Můžete jakýkoliv tepláky samozřejmě, ale teď mám třeba moje Brandy Melville na sobě a je to hrozně pohodlný. Nějakou teplákovku, tady mám takovou obyčejnou šedivou. Juicy Couture teplákovku, jestli chcete mít takovej Paris Hilton moment. A teď mají hrozně moc barev, tady upřímně jsou super. North Face Puffer, určitě se hodí bunda, hlavně v Čechách, když tam máte takovou zimu. Ten North Face Puffer je takovej dražší, ale určitě vypadá hrozně hezky a bude z toho mít kdokoliv radost. Tady mám nějaký mikiny, které jsou dražší, ale hrozně moc se mi líbí. Tady to je Stussy a já vybrala tu klasickou, ale mají hrozně moc barev a designu a tak. Potom For the Culture hoodie. Já to vidím furt na tom TikToku, jak ty Scandinavian clean girl aesthetic holčiny to mají na sobě a jestli znáte takovou clean girl aesthetic holku, tak si to určitě bude líbit. A ještě jsem vybrala Polo Ralph Lauren sweater, jestli chcete něco víc formálního na nějakou hezkou večeři. Můžete buď ten klasický, nebo s medvědem, nebo jakýkoliv Polo Ralph Lauren sweater. Vybrat takový šik. Já vím, že hodně lidí jsou jako nový rok, nový já, tak tady je set na cvičení, určitě dobrý nápad. AirPods Max, to jsou, jak jdou přes celou hlavu, já jsem je nikdy neskoušela, takže nevím, jestli to za to stojí, protože jsou dost drahý, ale vypadá to pěkně. Jo, a k tomu workout set můžete koupit třeba nějakou láhev na vodu, já tady vybrala tu růžovou Lululemon, protože se mi líbí vizuálně, ale je hrozně drahá zbytečně. A tady jsem vybrala nějaký designer věci, první jsou Golden Goose boty, asi to moc neznáte v Čechách, ale když žiju já, to hodně nosí. A já je mám taky. A upřímně to hrozně hezky vypadá, jakmile jdu někam hezky na červen, tak je takový dress-up sneaker. Tady mám nějaké kabelky. Mě se ptáte, odkud mám tu černou, je to zadek Voltaire a mají hrozně moc barev. Tady jsem jenom ukázala baby pink, ale mají i žlutou, i modrou, zelenou a mají hrozně moc designu. Ale tady to je ten klasický rock bag. A potom, jestli fakt chcete nějaký drahý designer kabelky, tak nějaká klasická Prada je super nápad. A tady to je Bottega Veneta, to taky vypadá hrozně pěkně. A tady to není tak designer. Tady to, myslím, stojí 200 euro ten pásek, ale je to diesel pásek. A můžete udělat spice up jakýkoliv outfit. Next máme masky na obličej a eye patches. To můžete dát klidně k tomu pyžamu, jak jsem říkala. Nějaký řetízky, tady ten je Vivienne Westwood, zadek Voltaire. Kruhy. Prstýnky, prostě šperky. Třeba nějaká dobrá žehlička na vlasy nebo s něčím, co můžete dělat lokny. Je super nápad. Určitě doporučuji od GHD, já mám jednu hrozně tenkou kulmu a ono to dělá tak super vlny, ono to vydrží týden a na těch mojich vlasech fakt nic nevydrží. Jako on to spadne za pár hodin, ale tady s tím týden. Dyson Airwrap. Já stále nechápu, proč je to tak drahý. Ale kdybych to dostala jako dárek, tak bych byla jedině ráda. No tady ta fotka. Ale nějaký lístek třeba na koncert nebo na výlet, potom se ten člověk bude pamatovat na celý život tady ten zážitek a určitě to nejlepší dárek. Třeba nějaký merch, tady mám od víkenda, ale může to být i můj, tady máte fotku mojeho. A merch, prostě super nápad. Potom tady mám disposable camera, to je takový ten film, který si musíš vyvolat a je to super nápad. Sponečka do vlasu. Ten claw clip. Můžete to taky dát třeba k tomu pyžamu. Tady to je moje nejoblíbenější mikina, kterou nosím furt a je to od Brandy Melville, ten zip-up hoodie. Je taková těžká mikina, je to fakt hrozně dobrá kvalita a hodí se to ke všemu. A nebo můžete od Brandy Melville koupit ten hoodie bez toho zipu. Potom nějaký knížky, tady jsem dala Colleen Hoover, protože jsou to takové jednodušší knížky, třeba jestli teď začínáte číst, tak určitě doporučím nějaký od Colleen Hoover. Ještě tady mám nějaký boty a oni jsou Conne de Garçon, mám dojem, já si nepamatuju ten název, ale jsou to takový konverský s tím srdíčkem, buď ty vysoký nebo ty nízký, obě dvě vypadají super. A tady mám nějaký nápady na dárky, jestli třeba taťkovi nebo chlapcovi, kamarádovi a tak. Tady jako první voňavky. Upřímně jich tady hrozně moc a já se v tom jako moc nevyznám.
Ale tady to jsou topky. Dior Sauvage nebudu komentovat, ale to ostatní snad voní dobře. PS5. Já nevím, jakmile vidím nějaký TikTok s nějakým chlapem, který říká, co chce k Vánocům, tak je to vždycky PS5, tak jsem to sem hodila. Vlastně nech to nějak nechápu. Asi ty chlapy nechápou lesknarty za $50, tak my nechápeme ten PS5 tolik, no. Nějaký mikiny, tady mám Palm Angels, já jsem to dělala s mojím nejlepším kamarádem, takže to schválil, takže to nejsou kraviny. Palm Angels hoodie, Essentials hoodie, tady to je jeho nejoblíbenější, ale on je takovej, to mám vysvětlit, Polo Ralph Lauren aesthetic. Tady to, tady k tomu aesthetic stojí. Stussy, tričko, mají čepice, jakýkoliv Stussy, myslím si, jsou takový skater, tak se jim bude líbit. Hodinky. Třeba taťkovi, nebo já nevím proč ty kluci tak řeší ty hodinky, já tomu nějak nechápu, ale vždycky prostě řeší, co mají ty hodinky. A hodinky jsou dobré nápad. A jinak nějaký merch, třeba Travis Scott nebo cokoliv. Sony speaker, nějaký reprák. A teď už dárky pro holky spíš, ale tady to taky může být pro chlapce. A to jsou blue light glasses, já mám jedny a ono to je... Když koukáte do telefonu nebo už na televizi a tak, aby vám nešlo to modrý světlo do těch očí a aby vám to nekazilo oči. A je to fakt super. Další je kufr. Já vím, že to je takový random, ale ty kufry jsou dost drahý a já bych hrozně ráda dostala hezký kufr jako dárek, protože já furt cestuju. Když už jsem mluvila o tom New Year, New Me, gym era, tak nějaká taška do posilovny je taky super nápad. Plavky. Já vím, že je dost brzo na plavky, ale nikdy jich nemůžeš mít dost. A tady to jsou Frankie's Bikinis od Gigi Hadid kolekce, vypadají hrozně pěkně. Nějaký parfémy pro holky. Můj nejoblíbenější je ten Skandal, takový s těma nohama. Voním to... Bim. Wow. Tady to jsem jedno kupovala mamce a ona to je ten Lush set. Lush, všechno od Lush voní tak super. A ta kvalita je hrozně dobrá a oni mají hrozně moc takových krabiček a je to gift set. Nejlepší nápad. Hair care, třeba Olaplex nebo Jisoo nebo Moroccan Oil, takový olejček, šampon, kondicionér, takový set. To je super nápad. A potom k tomu self care jsem dala na nechty. Nail care set. Třeba jestli dáte společně s těma věcma na vlasy, nějaký pantofle a tady to, tak to je super nápad. A jako poslední, je to dost random, ale je to ten Stanley Cup. Já ho furt vidím na For You page a já viděla jedno video nedávno, kde nějaká holka nabourala a její auto bylo celý zbořený a po 24 hodin tam ještě furt stál ten Stanley Cup a byl v tom ten led a nerozpustil se. Jako celý auto úplně zničený a Stanley Cup tam byl. Takže jsem si říkala, no, tak to musí být dobrý. Třeba mamce můžu to koupit, když řídí, aby si tam mohla pít kafe nebo vodu. Doufám, že jsem vám dala nějaký dobrý nápady na dárky. Dala jsem jich 100. Takže asi tak. Snad jsem vám pomohla. A jinak nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příště videa.